Musí se otočit doleva. Ano. Ano. Pokud se nemýlím, tohle je tělocvična, ne? Ano, pane. Ano. Tu jsem měl vždy rád. Ano. Maně mi připomíná mladá léta na policejní akademii. Bradla, moje specialita. Lítal jsem na nich jako astronaut. Ano, ano, ano. Na bradlech jsem byl hotová baletka. Ano. I tohle je moje doména. Hej! To bylo báječné. Víte, očekávám, že budete zvědaví, proč jsem vás zavolal. Rytíř, který nosil tento oděv, nevydržel příliš mnoho. Dobře. Ano, já vím. Takže, jak jsem říkal... Říkal jste, že budeme zvědaví, proč jste nás zavolal. Ano. Poslyšte, nebudete mi tu mluvit, dokud se vás nezeptám. Jak se jmenujete? Jsem zahradník Šork. Co tu děláte? Jsem zahradník. Tak proč se to neřekl hned? Já to řekl. A vy jste to řekl, nedělejte ze mě blázna, misie. Tady jde o vážnou věc. A všichni jste podezíraví. To je velice závažné. Podezíraví? Co je na tom? Řekl jste podezíraví. Ano, já vím. Takže někdo v této místnosti ví o vraždě víc, než říká. O vraždě? Co jste říkala? O vraždě? O jaké vraždě? Já nevím, to jste říkal vy. Já to říkal. Já jsem to neřekla, to jste řekl vy, vražda. Já řekl vražda. Říkal jste, že někdo tady v téhle místnosti ví o vraždě víc, než říká. Poslyšte. Jak se jmenujete? Šork. Kuchař. Zahradník. Tak už se nám to rysuje. Vy. O, jste v pořádku, pane Statrstate? Kdo je ten muž? To je pan Statrstat. Co tu děláte, pane Statrstafe? On je včelař. Já se neptám vás, já se ptám pana Statrstafa. Co je to? Co říká? Co to bylo? Říká, že se trochu nachladil a nemůže mluvit. Tak včelař, který najednou nemůže mluvit. Kuchař, který si myslí, že je zahradník. A svědkyně vraždy? Jistě. Mé cvičené oko vidí, že tu jde jistě o mnohem víc, než může zachytit ucho. A vy, pane Stifiskere, vy si raději spočítejte včely. Možná zjistíte, že vám jedna včelička chybí. Vy jste zničil piano? Jaká je cena piana v porovnání se strašným zločinem, který tu byl spáchán? Ale to je vzácný Steinway. Už není. Jak se jmenujete? Leverlilová. Paní Leverlilová, téměř s jistotou bych řekl, že jste hospodyně, že ano? Byla jsem u profesora Fassbendera 30 let. To vysvětluje vaši přehnanou hysterii nad poškozeným nábytkem. Poškozeným? Toto poškozené piano se dá snadno spravit. Jde o to, zda se dá spravit únos profesora Fassbendera a jeho dcery. A je mým úkolem přivést viníka či viníky před řádný soud. Takže co víme? Za prvé, profesor Fassbender a jeho dcera byli uneseni. Za druhé, že je někdo unesl. Za třetí, že mě pálí ruka. A!
Pánové, co se děje? Dobré odpoledne. Inspektor Kluzo, vyslýchal personál. Inspektor Kluzo, superintendent Quinlan. A jak se vede? Asi bychom měli požádat Paříž, aby ho z toho případu stáhla. Nesmysl. Máme s Francouzi dost potíží a ještě jim říkat, že jejich detektiv je blbec. Jen klid. Kde je teď? Slídí na Fassbenderově farmě.